tam, na Petřánský a na Starosta jako předmětu a dělám vlastně na Linuxu ten kód. A dneska teda budu povídat trošku o tom, jak ten Firefox vypadá, co s ním je, jak funguje na tom desktopu a vůbec nějaký postřeh, řekněme, k Linuxovému desktopu, jak to tam funguje. Tak, stav Firefoxu aktuálně zhruba těch 200 milionů uživatelů za měsíc, jo. Jinak Mozilla má dostat pěknou stránku, to je Firefox.com, tam si můžete najít úplně celkem dost informací, operační systémy, jo, kolik mají rozšíření a podobně uživatelé. Jinak, jak vidíte, 7,4% celkově na desktopu, jo, což dává zhruba ty 3 miliardy lidí, kteří jako kdyby používají internet na desktopu. Jo, a 37%, jo, když jste měl nějaké dotazy, tak se klidně ptejte okamžitě, jo, ať to třeba nestratí. A celkově 37% má alespoň jedno rozšíření. Jo, takže člověk by si řekl, že rozšíření si nainstaluje každý, alespoň nějaký ten Outlook nebo Microblog nebo nějaký disconnect z Facebooku, a ono ne, jako ono je to poměrně malý číslo, jako těch lidí něco takového používá, což je celkem překvapující. Jinak, jak vidíte, tak hlavní procento lidí, co používá Firefox, tak používá na Windowsech, 85%. Zbytek je zhruba nějaký ten macOS, to je těch 10 přibližně, a Linux jsou jenom 4%. Ono třeba byly různý průzkumy, jak používají vývojáři, jenom na tom, nevím, z tom GitLabu nebo někde, že používali třeba 40% vývojářů a podobně, tak když jsme takový běžní uživatelé, úplně normální, si celosvětově, tak to jsou fakt jenom ty 4%. Jo? Pak se ještě dostaneme k tomu, kolik třeba je to rozdělení mezi těma distribucema. A jo, když ten Linux teda jsou ty 4%, tak to odpovídá zhruba těm 8 milionů uživatelů měsíčně na Linuxu, co používá Firefox, jo, což je přibližně, aspoň co jsem se tak díval, podle třeba těch statistik toho Brave browseru, tak zhruba 2 miliony lidí denně. Jo, takže řekněme, že 2 miliony lidí denně si pustí Firefox na desktopu na nějakým Linuxu. Tak jo, tam celkem poměrně velký rozdíl mezi třeba regionama a jednotlivýma zeměma. Jo. Třeba jsem se díval, že taky to bylo na data Firefox.com, že třeba v poslední dobu byl velký nárůst uživatelů v Číně, jo, což mě docela překvapilo za poslední třeba 3 měsíce, jo, jinde to zase klesalo, takže nevím, no je to takový zajímavý snad to mrknout. Jinak ta poslední to vlastně je statistiky, kde se ukazuje, jaký jsou, kolik je vlastně uživatelů na desktopu, na mobilech a podobně. Tak, ten stav Firefoxu na Linuxu, konkrétně, jo, jo, je to ono. Tak, čili o tom se tady budeme hlavně bavit, tak jo, poměr uživatelů mezi distribucemi. To je taková jako neveřejná informace, spíš, dostal jsem se k tomu spíš takhle ze známostí, ale můžu vám říct, že 1 milion uživatelů Firefoxu na Ubuntu. Jo, jak vidíte, to Ubuntu je rozšířený úplně obrovský, to je prostě největší distribuce desktopová. Potom překvapivě RHEL, 400 tisíc uživatelů, tohle jsou čísla pro denní použití. Jo, takže vlastně denně si Firefox na Ubuntu pustí 1 milion lidí a 400 tisíc lidí si pustí na RHELu, což je celkem překvapující, protože RHEL není žádná desktopová distribuce a ani to vůbec není prodávaný, jo, nikdo o tom v podstatě neví, je to, používají to prostě interně nějaké firmy, myslím, že to používá IBM a nějaké ministerstvo obrany v Americe a takovýhle, takže není to prostě nic, co by se nějak propagovalo, přesto to má 400 milionů, teda koukej, tam 400 tisíc uživatelů a i se mě Mozile ptali, co se stalo, že najednou na RHELu je tolik uživatelů. Jo? A Fedora 50 tisíc uživatelů denně. Jo? Člověk by si řekl, že ta Fedora bude rozšířenější, ale není, no, nebo používají Chrome, čertví. No. Tak, potom, ten Firefox na tom Linuxu bych řekl, že už je v podstatě takovej docela dobře stabilizovaný, jo? Třeba na X11, se povedl přechod na to EGL, co znamená, že se tam můžou používat to DMABAF, dá se tam používat akcelerace hardwareová, dá se tam používat prostě WebGL v pohodě. Takže i na těch X11 se to pohnulo. Samozřejmě na Waylandu tam probíhá hlavní vývoj, protože všichni dneska vývojáři, programátoři, co dělají na desktop, tak používají Wayland. Ale bohu díky se to podařilo nějak spojit dohromady.
Vlastně hlavní ty výhody, proč ten Wayland se používá, tak je hlavně to, že můžete mít různé rozlišení na různých monitorech. Jo, jedno, je to jednodušší, mělo by to být rychlejší. Má to samozřejmě nevýhody, třeba to Gnome, protože ten Gnome má základ JavaScriptu, tak je takové jako pomalejší, ale když si spustíte Wayland na KDEčkách, tak myslím, že budete překvapeni, že to je jako velice rychlý a svižný. To úplně, když jsem to viděl, tak jsem to měl úplně pocit, jako kdybych se vrátil někde o 20 let zpátky, jo, a měl nějaký mate na GTK 2, prostě fakt perfektní to tam je. To, občas to třeba spadne, není to úplně tak ještě vyladěný to KDEčko na tom Wylandu, ale myslím, že je to na dobré cestě. No. Jinak samozřejmě funguje tam ta hardwareová akcelerace toho videa na tom Firefoxu a povedla se nějaká integrace s tím Gnomem, jo, takže ten search provider, že můžete si vyhledávat vlastně tady přes ten, že jo, tady přes ten vyhledávač, jo, že mám to ten, no tady zrovna nemám nic z Firefoxu, ale jo, no tak. Jo, prostě běžně vám tady ten Firefox nabízí ty výsledky vyhledávání historii, jo, nebo třeba když si přepnete tmavý světlej režim, jo, tak bys to měl taky přepínat ten Firefox. Jinak taková zajímavá věc, oproti třeba Windowsům, tak na Linuxu chybí taková, řekněme, věc, a to je nějaký systémový kompozitor. Jo. Představte si, na Windowsech funguje taková věc, že můžete mít aplikaci a v té aplikaci máte jednotlivé vrstvy, jo, a ty vrstvy přímo dáte tomu operačnímu systému a ten dokáže ty vrstvy skládat do sebe. Takže můžete mít prostě jako kdyby vrstvu, na to si dát, nebo prostě řekněme nějaký kus jako kdyby té obrazovky a tam máte třeba přehrávání videa a zpět to tam vlastně v tom formátu, ve kterém se to video dekoduje, čili to IUV, a ty Windowsy sami i v rámci té dne aplikace to dokáží vlastně slepit všecko dohromady. Jo, můžete použít různý měřítka, různý velikosti a tohle všechno Windowsy umí. Tohle Linux neumí. Je takový pokus to udělat na Waylandu, ale bohužel to, co se ušetří na straně Firefoxu, to znamená, že se to nemusí dělat v OpenGL, tady to skládání dohromady té obrazovky, že se složí to video a já nevím, to pozadí, jo, a obrázky a všechno, tak to se přesune zase na ten muter, na ten kompozitor a jako nic se v podstatě neušetří. Jo. Jako kdyby ta zátěž toho GPU se převede na ten procesor, není to úplně funkční. Jo. Na těch Windowsech to nějak funguje celkem. Takže to je, řekněme, taková věc, která na tom Linuxovém desktopu tak nějak chybí a uvidíme, jestli se to někam pohne. No. Tak věnoval jsem se trošku měření té rychlosti, když o tom tady už mluvím. Jak vidíte, ten speedometer, to je tam plně nahoře, to měří rychlost odezvy toho prohlížeče při nějakým běžným prohlížení, otevírání nějakých dialogů a podobně. Ten motion, ten Jetstream, to je JavaScriptový test. A ten Motion Mark, to je nějaký grafický test. Překvapivě, že ten Jetstream mě na tom Chrome i Chromiu jako spadl několikrát, než jsem to zprovoznil. Ale jak vidíte, tak to má celkem lepší výkon. Překvapivě Firefox ve Fedoře jako balíček je výrazně pomalejší než Firefox od Mozilla, což teda nevím, jak je možný. On překládá se, ten upstreamový Firefox se překládá pomocí GCC, teda kecám, pomocí Celangu, a Fedora používá GCCčko. A nevím, jestli jsme tam něco pokazili, jestli nám nefunguje to, ta profilová optimalizace, že se vlastně ten Firefox přeloží, pustí, sezbírají se data z toho běhu a pak se znova to překládá ještě jednou a používají se tam tady ty informace, vlastně jaká část byla pomalá, jaká rychlá, co se často, jaká ta část toho kódu se často provádí a proto se to tam musí zoptimalizovat. Jo. Tady to poslední Gnome Web, vidíte celkem dobrý výkon v tom speedometru, ale v tom Jetstreamu ani Motion Marku to vůbec nešlo načíst, takže nemůžu sloužit nějakýma benchmarkama. Jinak celkově bych řekl, že to je tak nějak normě, no, přibližně stejný ty výkony jsou v tom Jetstreamu. Ten JavaScript v tom Firefoxu teďka probíhá vlastně další projekt, o tom budu mluvit za chvilku, na zrychlení. Tak, a jinak vidíte, že je celkem podstatný rozdíl mezi Chromium a Chrome, jo, 50 bodů, což teda nevím, jak to je možný, ale
je to prostě tak, no, jestli ten Google to nějak líp překládá, nebo má to líp optimalizovaný než to Chromium, nevím. Jinak dělal jsem benchmarky na Windowsech a tam to vypadalo přibližně podobně, takže řekněme, že ty buildy na Linuxu a na Windowsech jsou stejný. No. Jinak, co se týče Mozilla, což je vlastně ta organizace, která za Firefoxem stojí a vyvíjí ho, tak má aktuálně nějakých 750 zaměstnanců. Bylo vlastně před rokem, nebo kdy bylo velké propouštění, vlastně 250 lidí propustili, protože už prostě potřebovali šetřit peníze. Propustili hodně lidí z toho Nového Zélandu, z Kalifornie, jo, a hlavně v oblasti lidí, co dělali testy, jo, různé integrace a tady tyhle věci, takže to celkem poslední rok se to tak nějak zaseklo, tady ty, třeba jsme chtěli dělat nový testy na Veylandu, aby to jelo, ale bohužel bylo to tímhle zasažený, takže teďka teprve se to znova rozjíždí. Nicméně žádný vývojáře, pokud vím, nevyhodili, nepropustili, někteří tady odešli sami. A třeba ten Andreas Gahl, tak to je bývalý člověk Mozilla, co dělá JavaScript, tak ten odešel už dávno a teďka všechny, co vyhodili z Mozilla, tak lákal do Apple, vlastně, aby dělali na tom Safari prohlížeči. Tady ta taky na tom není, pokud vím, nějak extra dobře, ale tak snaží se. No. Zrušili tu kancelář v tom Mountain View, takže mají už jenom v San Francisco jedno. No a snaží se nějak celkově šetřit, jo. Ty příjmy jsou zhruba stejný. Jinak pro zajímavost vlastně 400 milionů platí Google Mozilla za to, že je ten defaultní prohlížeč. Jo. Tak kecám, defaultní vyhledávač, vlastně funguje to tak, že když ve Firefoxu něco vyhledáváte, vyskočí vám tam ty výsledky vyhledávání a zároveň tam Google má tu reklamu nějakou, tak na to, když kliknete, tak potom část z té reklamy, z těch zisků z té reklamy, co jste klikli v těch výsledcích vyhledávání, tak jde vlastně Mozilla. Větší část jde teda Google. Jo. Jinak pro zajímavost, opravdu Google platí Apple 15 miliard ročně za to, aby Google byl vlastně defaultní vyhledávač vlastně u Apple, takže macOS, iPhone, všechny tady ty věci používají defaultně Google jako vyhledávač a platí za to Google 15 miliard ročně. Jo. Jinak teda Mozilla zase by měla začít dělat všechny ty setkání a ty akce pro ty vývojáře, co vlastně dřív bývali. No. Takže se to postupně bude vracet zpátky, ale asi v nějaké menší formě. Už to asi nebude takový, že když v roce 2010 prostě jsem tam přijel poprvé do té Kanady, tak to byla prostě monster akce, jo, že tam prostě bylo mraky lidí. Pak teda, když byl ten Firefox OS na těch mobilech, tak to bylo ještě větší, to už bylo na třech místech zaraz, jo, to bylo v Bruselu, v Kalifornii a ještě někde jinde, to už si nepamatuju. A tam bylo taky mraky lidí, ale pak v tom roce 2014 to tak nějak jako skončilo s tím Firefox OS a už zase Mozilla vrátila zpátky a trošku se uskromnila, snaží se teda šetřit peníze a dělat ten vývoj toho Firefoxu hlavně. No. Tak, dokončené projekty, co vlastně se na Firefoxu dodělalo poslední dobou, celkem zásadně ten Project Fusion, tady ten, to je vlastně to, abyste měli izolaci jednotlivých domén v tom prohlížeči. Je to, myslím, že Chrome to už umí, jo, to podporuje a funguje to tak, že i když máte v rámci jedné stránky různý ty elementy vložený z různých stránek, třeba, že jo, máte, já nevím, ČT24 a v tom máte vložený nějaký element z Facebooku, jo, tak i v rámci té jedné stránky každý ten, jako kdyby každá ta doména běží v jiném procesu. Takže pokud vlastně se něco stane v té doméně toho Facebooku, nějakým tomu skriptu, který běží vlastně na tom elementu z toho Facebooku, tak se nedostane na ten web toho ČT24. Prostě nemůžou ty jednotlivý elementy z těch domén k sobě navzájem. Jo? Samozřejmě může se stát, že to nějak nefunguje někde, od toho jsou potom taky, že jo, ty různé soutěže pro lamování prohlížečů, jo? Kdy za to dostanou peníze poměrně velký, když teda se jim to podaří prolomit tady ten sandbox. No. K tomu se taky váže to, že už se kompletně izoloval v těch content procesech, neboli v té HTML stránce se už kompletně izoloval ten proces od toho systému. Jo? Dřív prostě to bylo tak, že když jste měli prohlížeč, jo, já to tady zkusím pustit,
když jste měli ten prohlížeč a měli jste tam pustěný otevřenou tu stránku, tak ta samotná stránka prostě načítala si třeba, jo, tady nemám internet, tak pardon, prostě si načítala ty jednotlivé elementy, se stylovaly podle toho nastavení toho operačního systému. Jo, takže vlastně potřeboval, stejně tak, když jsem pustil WebGL proces, nebo když jsem pustilo něco, tak vlastně to bylo připojené, mělo to samostatné spojení na ten X server. Tak to už se úplně zrušilo, vyhodilo se to, takže vlastně tady ty elementy jednotlivé nejsou stylovaný podle systému, používal jsem tam nějaký standardizovaný styl, ale zase to má výhodu, že v tom, když vlastně dojde k nějakému narušení toho content procesu, čili toho procesu, který zobrazuje tu webovou stránku, tak i když to prostě ten nějaký útočník prolomí, tak se nedostane dál vlastně k tomu systému, jo, protože je to uzavřený a nemá tam žádný připojení na ten systém. Je to vlastně tím sandboxem omezený. Proběhl tam ten warp, čili to byl nějaký zvýšení výkonu toho JavaScriptu, jo. Konečně jsme se dočkali nějaké hardwareové akcelerace na Linuxu, čili toho WebRenderu, a to už teda funguje všude stejně na Linuxu, na Macu i na Windowsech. Zajímavá věc celkem, myslím, že to ani Chrome nepoužívá. Poslední době, když máte softwarově dekódovaný video, tak se použije, tak se vlastně eliminoval jeden buffer, čili se to video dekóduje pomocí FFmpegu, se dekóduje přímo do bufferu, který mu dá Firefox, a to se pak rovnou přesouvá do textury. Jo? Dřív to bylo tak, nebo třeba Chrome to používá tak, že vlastně se to dekoduje do bufferu, který patří FFmpegu, to se pak kopíruje do toho bufferu, co patří té aplikaci, a to se pak kopíruje do těch textur. Jo? Samozřejmě to bylo z toho důvodu, že je jednodušší, když ten buffer udělá FFmpeg a vy si to nakopírujete, než když vlastně musíte připravit ten buffer vy v tom Firefoxu, podle toho, jaký to je formát, jo, všechny ty buffery tam nachystat a pak nechat FFmpeg, aby do toho kreslil. Jo. On je celkem jako vybíravý, že tamhle mu chybí něco, tamhle, jo, tamhle to není zarovnaný a už prostě ten nějaký zmršený to video. Jo. Takže byl to celkem problém odladit. Integrace do toho Gnome proběhla, jo, třeba to přepínání těch témat, že když máte přepnutý, tady myslím, nějaký jsou ty, nevím teďka, jestli tam jsou ty témata, jak to funguje úplně přesně, ale když prostě si přepnete vlastně světlý tmavý téma, tak ten Firefox by to měl, ať mě to kam si zmizelo, by měl vlastně sám to vlastně chytnout. Aha, tak teda nevím teďka, jestli to úplně tady. Počkejte, myslím, že to je. Aha, jo, díky. Jo, že když to tady přepnu, šup, tak ten Firefox vlastně sám se přepne do toho tmavého vzhledu. To mimochodem to dělal člověk z Mozily tohle. To jsem já vůbec nedělal. Tak, jinak se samozřejmě pracuje na dalších prostě nových věcech, co se přidávají do toho webu obecně. Jo, tak. Tak, rozpracovaný projekty. Tady ty první dva, to mě nadiktoval kolega z Mozily, co dělají, to úplně přesně nevím, jo, ty CSS kontejnery, ty dotazy. Pracuje se na tom HDR videu na přehrávání a mimochodem Red Hat vlastně bude dělat, nebo dělá, nevím, v jakém jste přesně stavu, dělá i, aby fungovalo HDR video na Wylandu. Na macOS to je hotový v tom Firefoxu, na Windows to je rozpracovaný, taky se chystá ten podpora toho CSS modu level 5, to znamená, že si na tom canvasu, že můžete používat ty HDR barvy. Jo? Měl by tam fungovat časem nějaký automatický klikání na ten cookie banner, jo? Že vás to otravuje, jestli můžou ty cookie, teda ano, ne. Poměrně výrazná změna k lepšímu by měla být tady tohleto, a sice lepší využití nakešovaných dokumentů z JavaScriptu. Jo, že když prostě JavaScript máte v nějakým dokumentu, tam se něco udělá, nějaký skripty sám zkompilují a v nové stránce si to načtete, tak už se použije to, co je zkompilované. Teďka se to musí znova kompilovat a proto to třeba
není tak rychlý. Jo? Stejně tak JavaScriptový moduly, zrychlení toho SVGčka, web GPU, to je něco, kromě toho, jak je WebGL, tak ještě teďka nová cesta to web GPU, což by mělo být rychlejší a v podstatě víc paralelní, protože OpenGL a WebGL obecně velice jako sekvenční, musíte to jedno po druhém tam sypat a nedá se to moc paralelizovat. Tak, nedodělky, taková trošku bolístka je teďka, obzvláště když byly všelijaký ty videokonference, tak je, že nemůžete si vybrat vlastně to pozadí v tom Google Meet, jo? Nemůžete si dát to, aby se to rozmazalo, nemůžete si tam dát nějaký efekt, jo? Dá se to nějakým způsobem povolit, ale je to pomalý. Je to pomalý, protože Mozilla tam má nějaký problém s paralelním přístupem k těm texturám z různých procesů, jo? Takže se na tom pracuje, je to nějak v plánu udělat, doufejme, že se to dočkáme. Jo? Myslíte Chrome? Jo, tak ve chvíli, kdy už to máte na té grafické kartě, tak a tam už to vlastně smícháte, tak už to je jedno, že, co tam dáte. Tam je vlastně problém to nějak rozchodit, aby to jelo. No. Tak. A samozřejmě, kdybyste se chtěli připojit, tak Mozilla Centra na vás čeká na vaše příspěvky, to ještě potom ukážu. Tak. Tady Linux versus Windows desktop. Tak. Teďka trošku zabrousím do oblasti toho desktopu. Jo, jak vůbec obecně desktop na Linuxu vypadá a když to srovná s Windowsama. Jo. Tady první věta, že ne vše, co je v dokumentaci, také funguje. Jo. Je to spíš tak, že sice v té dokumentaci máte něco napsané, typicky třeba KDEčko, jo, nebo třeba ten Wayland, ten protokol, jo, Mutter a podobně. Ale potom, nebo třeba MESA, jo, různý OpenGL specifikace, ale pak najednou zjistíte, že to prostě implementujete, naprogramujete to, jo, a najednou zjistíte, že to vůbec nefunguje. Jo. A je to třeba proto, že s tím ti uživatelé, ti programátoři vůbec nepočítali, jo, že by to někdo používal. Jo, třeba taková veselá příhoda se mě stala, tady ty drag and drop subsurfaces. Vlastně ve Wylandu máte to tak, že jakýkoliv okno, jo, může mít na sebe přes sebe nalepený to subsurface, to je jako kdyby nějaký overlay prostě na to přilepíte. Jo. A těch overlayů tam můžete mít kolik chcete, podle té specifikace. No ale nikoho teda nenapadlo, že třeba by tady ten overlay mohl být i na okně, který se používá pro drag and drop. Jo, když máte drag and drop mezi aplikacema, jo, jedna druhá aplikace, přesouváte soubory třeba jo, mezi tím files a aplikací, tak to okno prostě se kreslí jenom to základní, co tam máte a žádný ten overlay vám to nevykreslí, což je třeba problém pro Firefox, protože Firefox používá tady ty overlaye z toho důvodu, že GTKčko neumí vlastně multi-thread nějaký přístup. Jo? GTKčko všechno běží v jednom vlákně a v tom jednom vlákně všechno vykresluje, v jednom vlákně si čte všechny zprávy, jo? Je to prostě taková architektura, jak 20 let zpátky, ale bohužel nedá se nic dělat. Takže Firefox přes ten základní vlastně okno, co mu dá to GTKčko, šupne ten overlay, jo, a do toho si pak kreslí sám. Už si tam udělá nějaký OpenGL vlastně backend na to, používá na to víc vláken, na to vykreslování. A jediné, co vlastně chceme, je potom kompozitor potom Waylandu, aby to přilepil na to okno, co patří tomu GTKčku. No. To je taky poměrně překvapilo tady ten přístup, třeba ty lidi, co dělají ten variant kompozitor, jo, že to někdo používá, takže to pak museli opravovat. No. Další taková bolest je třeba, když máte nějaký pop-up okna, jo, takový ty okna, co vám vyskakují, různý menu a podobně, jo, taky třeba nepočítali s tím, že se to bude nějakým způsobem používat, takže to pak horko těžko opravili. Další věc, která je taková zákeřná, je tady to DMA buff. Jo. To DMA buff, to je taková věc, to je kus nějaké systémové paměti, většinou na grafické kartě. A to si jako aplikace můžete přímo namapovat nebo přímo použít. A zároveň přesto můžete udělat texturu v OpenGL. Jo. Je to jako kdyby přímo opravdu hardwareově ten kus paměti, který máte na té grafické kartě. Takže to ideální, pokud třeba něco zobrazujete, že to tam rovnou nahráte na tu grafickou kartu a předáte to další aplikaci. Jo?
Tady proto se používá ta knihovna GMB. Mimochodem to je to, co ta Nvidia vůbec nepodporuje. Můžete tu paměť udělat s různýma modifikátorama, používá se to, protože když máte texturu, tak aby ta textura třeba byla komprimovaná, nebo třeba, že máte alfa kanál vedle, jo, a podobně, proto aby to ta grafická karta uměla rychleji vykreslit, protože většinou, když máte nějakou lineární paměť, ke které má dobrý přístup ten procesor, tak naopak ta grafická karta s tím má problém, že to pak vykresluje pomalu a naopak, jo, když ta karta to vykreslí rychle, tak většinou to je nějaký komplikovaný prostě layout. Jo? Je to prostě třeba to je uložený jako jednotlivý prostě složky zvlášť, jako kdyby třeba nějaký dlaždice nebo něco podobného. Právě protože ten hardware třeba to pak rychleji vykresluje. Jo? Takže vůbec doporučuju tady tu GMB knihovnu nepoužívat. Jo? Vůbec si ty buffery nedělat sám. Nejjednodušší je prostě nechat OpenGL, aby vám ten buffer udělal a potom k tomu přistupovat pomocí toho OpenGL, protože když to člověk udělá sám, tak to si úplně říká o problémy, kde všude to nebude fungovat. Jo? Jiná grafická karta, Intel, Nvidia, jo? AMDčko, například jo, Firefox třeba tohle používá pro dekodování videa, dekoduje se ten videosnímek do té DMABu v paměti a pak to chcete nějak získat zpátky do toho prohlížeče, jo? Protože chcete třeba ukázat, zobrazit nějaký náhled té stránky s tím videem, jo? Chcete se dát do záložek, jo? Nebo to nikam přetahujete. A najednou problém, jak ten snímek té videopaměti z té grafické karty dostat do toho procesoru. Jo? Prostě podle dokumentace to funguje tak, že použijete příkaz nmap, jo? No map, jo? To je příkaz kernelu a ten vám tu grafickou paměť namapuje do té paměti toho procesoru. No ale v praxi to funguje tak, že to funguje jedině na Intelu. AMDčko to dělá tak, že to sice vám tvrdí, že vám tu paměť dalo, ale ta paměť je úplně prázdná. Jo, a Nvidia tak ta vůbec nefunguje, ta myslím spadne nebo něco takového. Pozor, v Nvidii se chytli za nos a vymysleli tady tu, tady tu extenzi. A pomocí téhle extenze, ten DNABuf export, vlastně můžete tady ten kus paměti si pomocí OpenGL vyexportovat do právě té paměti, toho CPU, jo, do toho procesoru. Jenže zase, nikdo to nepoužívá a já jsem to implementoval ve Firefoxu pro WebGL, aby vlastně to v jednom procesu se vykreslí ta scéna v tom OpenGL a pak se to přenese vlastně do dalšího procesu a tam se to zakomponuje do té webové stránky. Jenže bohužel v AMD a v Intelu respektive tady ti vývojáři na těch platformách nějak nepředpokládali, že by se to mohlo používat jako ve více vláknech. Jo? Takže jsme to slavnostně vydali ve Firefoxu a najednou si lidi stěžovali, že třeba v Indicom nebo podobně najednou se objevili nějaký prostě pixely, nějaký hrůzostrašnosti. Zjistili jsme, že prostě tady ta extenze není prostě bezpečná při použití ve více threadech. Jo? Jediná Nvidia to má naimplementovaný v pořádku, protože vlastně jediný způsob, jak na Nvidii používat to DMBuf je tady přes tuhle extenzi. Jo, takže zase se to muselo zrušit, museli jsme tam dát nějaké omezení jo, a podobně. Stejně tak MESA, jo, což je vlastně OpenGL knihovna na Linuxu, obsahuje různé zvláštní chyby, kdy prostě používáte ten grafický ovladač ve více vláknech. Jo, takže třeba chcete v jednom vlákně tu paměť nějak modifikovat a pak ji třeba číst, jo, nebo si ji různě předáváte mezi těma vláknama a MESA prostě, respektive ty ovladače, tam úplně nějak na to rezignují, jako na ten přístup a úplně se to prostě kazí, padá to, jo, takže nevím, no. Jinak obecně na Linuxovém desktopu, co se týče nějaké standardizace, tak tam je trošku problém. Třeba Firefox, který má tam psaný, tak musí mít 4 ovladače pro potlačení screen saveru. Jo, jeden se používá, myslím, na Gnome, jeden na KDčko a pak tam jsou ještě nějaký free desktop, jo, nějaký XFC a podobně. Takže některé věci prostě každý ten Linux svůj desktop si dělá sám, asi podle toho, jak se vyspali a vemte si na Windowsech, který má 85% uživatelů, tak tam to všechno funguje jedním způsobem a na Linuxu, který prostě má 4%, tak tam máte ještě 10 prostředí a každý to dělá jinak, jo? Takže někdy to dělat na tom Linuxu, ten desktop je jako celkem takový, jako řekl bych, malý takový peklo. No. Tak, jinak, ještě, Wayland kompozitory.
X11 fungovalo tak, že máte jedny xy, vlastně to, co dělá to fyzické vykreslování, a na tom byl ten nějaký ten window manager, který vám dělá ty dekorace, posuny okna a podobně. Wayland funguje trošku jinak, a sice, že to kompletní vykreslování všecko dělá ten kompozitor. Takže vlastně, když si vezmete Gnome, KDE a Sway, což jsou takový tři hlavní a myslím jediný funkční Wayland kompozitory, tak každý vlastně to má naimplementovaný sám. Jo? Dělá to prostě sám, je to jako samostatná aplikace. Takže se stane, když máte tu aplikaci na tom Waylandu, že na každém tom kompozitoru, respektive prostředí, funguje jinak. Jo? Nebo teď už jo, ale teď už to celkem funguje, ale dřív to fungovalo jinak a třeba to Sway, tak to teda bohužel, to se omlouvám, ale to není v mých silách se vůbec o to starat. Jo? Takže většinou, když to děláme ten Firefox na tom Waylandu, tak v prvním řadě se snažím, aby to fungovalo na Gnome, tam to teda celkem funguje, potom teda na těch KDEčkách, jo, takže tam se s ním občas dohaduju, něco tam třeba nemají, něco mají, ale celkem se s ním ta komunikace daří, a pokud mě někdo něco nahlásí, že mu nefunguje na tom Sway, tak to teda úplně ignoruju a nevšímám si toho, protože prostě už nejsem schopen prostě se starat o tři různý Wayland kompozitory, kde mají jaký chyby. Jo? Stejně tak bohužel v současné době se už vůbec neřeší vlastně chyby na X11, jo? Nějaký ty TVMka, XFC, Mate a podobně. Jo? Tam prostě to už je kompletně jako odložený a nikdo už na tom nic nedělá. Jo? Stejně tak, když si někdo stěžuje nějaký OSB, to OpenBSD, Solaris, tady ty systémy, že třeba tam, já nevím, něco tam nejde, nějaká nuance v těch X-kách nebo nějaký sandbox a podobně, tak to už se musí opravovat sami, protože to už se prostě nedá, jo, tady tohle. Takže jako celkově chtěl říct, že oproti třeba těm Windowsům, ta práce na tom Linuxovém desktopu je taková jako hodně pestrá a celkem náročná a spíš jako hlavně probíhá v tom hlavním směru to Gnome a KDE, no, tady ten zbytek je takovej opuštěný trošku. Tak, jinak na Waylandu má ten Firefox takových docela zajímavých pár komplikací, které by člověk ani nečekal. Například schránka. Jo? Máte schránku, běžný clipboard, tak prostě KDčko to má asynchronní, Firefox to má synchronní, teďka se to mění, jo? Takže zase se to musí převádět, jo? Není to žádná sranda. Ty subsurface, jak jsem říkal, v tom kontejneru, paralelní vykreslování v těch různých vláknech, jo, pomocí toho webrenderu, jo, to se musí všechno synchronizovat, drag and drop, to taky celkem boj to zprovoznit, pipewire, to je sdílení té obrazovky, taky vlastně se muselo předělávat kompletně, protože vlastně Wayland vám nedovolí přístup ke kompletnímu desktopu, ale jenom pokud to schválíte systémovým okýnkem, tak můžete k jednotlivé aplikaci přistoupit, jo, nebo k jednotlivému oknu, a nebo i k té obrazovce, ale musíte to prostě povolit. Takže vím, že v tomhle třeba ve Chrome je celkem problém, protože to chtělo jedno povolení pro to, abyste si mohli zobrazit náhled, a potom znova pro to, abyste si mohli to fakticky sdílet, tu obrazovku. Jo? Takže to vlastně uživatel tam musí, pokud vím, potvrzovat dvakrát, a nechcou ani za boha slyšet o tom, že by to zrušili, aby z toho důvodu, že chcou, aby to bylo na všech systémech stejný. Jo? Byl tam ten náhled a pak to reálné sdílení té obrazovky. No? Takže s tím kolega Jirka celkem bojoval. No? Taková komplikace trošku, aspoň třeba pro Fedoru, je, že pro hardwareovou akceleraci videa pro přehrávání není svobodný driver pro Intel. Teďka je to v nějakém stavu, že se na tom pracuje, ale uvidíme, jak to dopadne. Takže Fedora třeba nemůže defaultně mít akceleraci videa na Intelu. Jo? Musíte se instalovat z RPM Fusion nebo prostě Ubuntu to třeba instaluje, že jo? Těm to je putna. Nvidia, ti se už trošku pochlapili, to DMABAV tam dodělali, ale chybí tam to GMB, čili na NVIDII nemáte možnosti ten DMABAV buffer, ten buffer na té grafické kartě, udělat sám. Já si myslím, že to je z toho důvodu, protože vlastně z nějakých licenčních důvodů nemůžete přenášet vlastně data mezi tou grafickou kartou, která má ten zavřený ovladač, a tou
třeba open source kartou mezi tím Intel a Nvidia. Jo, kdybyste měli systém, kde máte dvě ty karty. Jo. Takže z tohle důvodu oni vlastně to asi nechcou podle mě podporovat, že by to z nějakých licenčních důvodů, jinak jako reálně to nic nebrání. No. Jinak ta hardwareová akcelerace na Nvidia, uvidíme, jak to bude. Viděl jsem nějaké pokusy, ale čert ví, no. Tak. A řekněme, největší problém a až taková, řekl bych, úsměvná situace na Wejlandu jsou s těma pop-up oknama. Jo? Jako člověk by si řekl, že to je taková blbost, jo? Má v okno někde zobrazit z menu a ono to je prostě neuvěřitelný problém. Jo? Protože na Wejlandu máte okna, které jsou jednak pomocí těch overlayů a pak máte ty pop-up okna, které jsou pomocí XDG pop-up. To je prostě pop-up, který se někde zobrazí, ale ten systém, ten kompozitor ho může automaticky pozicovat, protože na Wejlandu nemáte přesně daný, nevíte, kde ta aplikace má to svoje okno, takže vy to někde zobrazíte, pak chcete zobrazit ten pop-up a řekněte, zobrazím ho tady, ale ten kompozitor vám řekne, ne, posuneme ho vedle, aby nebyl mimo obrazovku. Jo? Nicméně tady to automatické posouvání toho kompozitoru má několik nevýhod, a sice, že když vlastně to okno, co vám ten kompozitor sám posune, tak ho chcete zvětšit, tak ho musíte schovat, zvětšit ho a zase zobrazit. Nebo když ho chcete posunout, tak ho musíte schovat, zvětšit a zase zobrazit. Jo, to už zvětší GTK 4 tohle, ale v GTK 3, který používá Firefox, tak to bohužel není implementovaný. Takže vlastně se to musí řešit takhle tím schováním a zase zobrazením. A stejně tak, když třeba máte nějaké pop-up okno, nějaký to pop-up okno a chcete zobrazit jiný, jo, třeba typicky nějaký menu, tak ty okna musí na sebe navazovat a musíte mít vždycky přesně daný, kdo je jako kdyby ten rodič toho. Jo. Vždycky máte okno, k tomu děláte další a musíte mít přesně daný ten řetězec těch oken. Nemůžete mít prostě dvě stejné okna otevřený a teďka ten systém by jakoby nevěděl, jaký je to okno, které je nahoře. Jo. Takže když se ty okna takhle různě otvírají ve Firefoxu, jo, že třeba otevřete si tady tohle okno, co je jako geolokace, co tam zůstane, pak se otevřete okno s extenzí, pak se otevřete tohle sto, tak i když to tak třeba nevypadá, tak reálně prostě tohle, který třeba bylo otevřený první, tak jak kdyby rodič, tohle musí být ten potomek, jo, a tohle je až poslední. Že ten Wejland to prostě tak vyžaduje, jo, takže se to musí pořád takhle jako kdyby přehazovat. Jo. Stejně tak tady máte tohle, pak se udělá tohle, tohle se musí napojit vlastně na ten panel, pak to, jo. A když se náhodou když se tohle okno zavře, tak se tohle celý musí schovat a znova se to musí jako vyzobrazit znova, jo. Že je to fakt jako šílený, nebo třeba tady vidíte, jo, tady to okno, když ho různě zvětšujete, tu extenzi, tak se to musí při každém zobrazení, se to musí znova, při každém resizu se to musí znova jako schovat, zobrazit, takže je to fakt jako, jsem zvědavý hrozně, jestli Gnome někdy bude přecházet na Wejland, tak jak to budou řešit, protože to mě fakt zajímalo, jak se jim to povede. Nicméně má to šťastný konec a sice, že ve většině případů, pokud to okno, tady tohle to, nepřesahuje to okno toho Firefoxu, tak se dá použít taková finta, že se nepoužije to automatické pozicování, ale zobrazí to prostě, jako kdyby ten overlay jenom, a pak už to automatické pozicování funguje samo, že funguje to bez toho schovávání, že to můžete pozicovat, měnit rozlišení a podobně. Takže ve většině případů to funguje, ale když je třeba malý okno nebo to někam přesahuje, tak se to začne schovávat, zobrazovat, blikat to, no, hrůza. Tak. Jinak, co se týče distribucí, tak aktuálně Ubuntu 2.2 řada přechází na Wayland, zatím tam ten Firefox nemají. Na Ubuntu hodně frčí ten Snap, je na to hromada chyb, jo, je to pomalý celkem, ale snaží se to nějak spravovat. Flatpak, no, ten je zatím neudržovaný. A celkem musím říct, že i v té Mozile na ten Linux, na ten Firefox jako se celkem dívají a dělají na tom třeba ten Emilio, jo, ten dělá hodně věcí na tom Wejlandu, hodně s ním pomáhal, jo, Fedora přispívá, že jo. Ubuntu to se stará hlavně o ten svůj snap, aby mu to aspoň nějak fungovalo. No. Tak. A to je všechno. Tak jo, tak jestli máte nějaké dotazy. No. Ještě když se řešilo to WebGL nebo OpenGL, je možný to nahradit Vulkanem
No takhle, ten Vulkan, to je rozhraní, který je zaměřený na tu paralelizaci. Jo? Takže jako kdyby to rozhraní mezi tou stránkou, že by přímo v té stránce byl ten paralelní kód, tak to je podle mě to web GPU, jo? To je na to přímo zaměřený. Jo? To má jako kdyby protěžek ten Vulkan na té systémové straně. Takže to je ono. No a tam? Jo. No tak já doufám, že dlouho zatím nejsou žádné zprávy. No na Linux, no takhle, tam je potřeba rozlišit dvě věci. Jednak to samotný jádro Firefoxu, vlastně stejný pro všechny ty platformy, ale třeba překvapivě na macOS taky jako nikdo moc nedělá. Jako přímo tu integraci s macOS dělá třeba, já nevím, jeden, dva lidi, jo? Kteří třeba to dělají ve volném čase a jinak dělají na Windowsech. A na Linuxu já vím o třech, který to dělá jako kdyby full time, ale on to v podstatě celkem stačí, protože tam vlastně té práce není tolik. Jo, tam vlastně potřeba jenom dodělat, já vám to tady ukážu, mám to tady nějaký staný. Jo, tady se třeba podíváte, tady mám jedno, řekněme to hlavní nos window, což je hlavní ta integrace toho Firefoxího, řekněme to, toho vykreslování do toho GTKčka. Jo. A není to nějak extra složitý, jo, ten kód, tady vidíte, jo, celkem... Ten kód je jako hodně řídký, jo, není nějak moc složitý, je to podle mě dobře komentovaný. Takže kdokoliv by chtěl přispět, jo, budu jedině rád, můžete se zeptat. Jo, a... No. No takhle, já ten Mercurial taky vůbec neumím. Já tam používám tři příkazy, jako hgpull, hgcommit a hghisterit. No a vůbec nic s tím není potřeba, jako já, hg revert, jo, jako 4-5 příkazů, a nevím, není s tim, neměl jsem s tím nikdy hg div, jo, takže 5 příkazů a jako, nevím, nikdy jsem s tím jako žádný extra problém neměl. Naopak třeba, když něco mám dělat v Gitu, tak mě ten Git přijde takový, jako trošku jako takový tajemnej, ale přiznám se, že teda nepoužívání moc neznám žádný tady ten verzovací systém, že to používám fakt jako uživatel, jo, jenom nějaký základní. Jinak Mozilla má poměrně pěknou integraci nad tím Mercurialem, takže třeba můžete tam, jmenuje se to MozPub a to vlastně umí, uděláte si vlastně patch, jo, nebo nějakou tu revizi a tu revizi rovnou nahráte do toho fabrikátoru, jo, pošlete to na testování, takže oni už to mají poměrně dobře vyladěný, je to příjemný na používání, neměl jsem s tím žádný problém nikdy, no. Jo. Dobrý. Tak jo, tak jo, ještě ne. No, no. Já bych měl jenom takový. Jo. No, no, no. Myslíte si, že tento rok bude rokem Linuxového vesmíru? No, já myslím, že takový rok v životě nenastane. Jako. Jako. No. No, no. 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 No, jediná užitečná hodnota, nebo jediný užitečný vlastně, co by to pomohlo, je bylo, že tady ty automaticky pozicované pop-up okna by se nemuseli schovávat a zobrazovat, pokud by tam byl změna té pozice nebo ten resize. Jo? Protože tam funguje takzvaný XDG positioner, nebo jak se to jmenuje, a to je kdyby objekt, který to dokáže posouvat a to je použitý v tom GTK 4. Jinak teda o ničem dalším nevím, co, proč byste to, co by mohlo jako pomoct. Jo? No. No asi ne, ale hlavně by tam byl problém s tou kompatibilitou, že? Protože GTK 4 všude není, muselo by to být zase tak, že třeba ve Fedoře by bylo GTK 4, Mozilla by měla GTK 3 a pak by se prostě čekalo, až by to GTK 4 bylo úplně všude, aby ta Mozilla mohla přejít na GTK 4, museli by se testy přepsat, jo, všechno upgradeovat, takže takový běh na dlouhou trať, no. No. Jako určitě. Třeba Chrome, pokud vím, tohle řeší tak, že si ty knihovny bundluje k sobě a pak si to tak jako upravuje podle sebe. Jo? Takže když si stanete strom Chrome, tak to je tam má milion knihoven všelijakých, jo? Různě nabastlený, pokud vím, jo? Nebo upravený třeba trošku. Ale my se snažíme jít trošku jinou cestou a sice používat tu systémovou, to, co je v tom systému, komunikovat s těma vývojářama toho GTKčka, muteru, a nějak prostě hledat společnou cestu. Jo?
ale vyplatí se to, protože to GTKčko zase poskytuje spoustu věcí, jako třeba, já nevím, to accessibility, jo, tu přístupnost, že, jo, nebo ty různé metody toho vstupu, jo, ty různé klávesnice a podobné věci, takže ono to celkem vyplatí. Je to integrovaný do toho systému, do toho Gnome, jo, takže já myslím, že hold, tady ty drobné komplikace překonáme a bude to nějak fungovat, no. No. Pro co? Jakože to menu nahoře takový. Já jsem se na to díval, ale ty aktuální peče jsou jenom pro Xka. Já jsem neviděl, takhle, ten Emilio právě, ten člověk, tak ten tam udělal základ, aby to fungovalo, ten tam dělal nějaký základ, ale teďka to myslím nějak to visí na tom Wylandu, aby to fungovalo i pod Wylandem. Jako určitě ta vůle ze strany Firefoxu je to tam dostat, jo, nějak to tam integrovat, ale teďka je potřeba to nějak na tom Wylandu zprovoznit, protože pro Xka už to dělat nebudeme, jo, to už je prostě pasé, jo, a funguje to vlastně na Wylandu v tom KDEčku, nebo jak to tam vypadá? Jo. Mm-hmm. Jo, jako určitě. Jo. Já vím, já jsem ty peče viděl, no a jsem to zkoušel, ale jak říkám, no my se soustředíme teďka fakt na ten Wayland, takže je potřeba to nějak směřovat, aby se to rozhodilo na tom Waylandu a pak není problém to tam jako dostat, no, do toho Firefoxu. Ale určitě jako nejsme tomu nějak jako zavření, jo, nebo nejsme prostě proti tomu nějak zaujatí. Jo, nějaký ty základní části proto už tam jsou v tom Firefoxu, no. Tak jo, tak já myslím, že jestli nikdo nemá dotaz, tak děkuji za pozornost a třeba příští rok se uvidíme.